Bylo právě 8 hodin večer, proto na televizi Noé začíná Studio Krakov. Pěkné sledování. Jako obvykle, také dnes večer budeme přinášet informace o dění na Světových dnech mládeže. Je jedna velká událost, byla velmi podstatná a tou byl přílet svatého otce Františka. Sice se ještě nesetkal s mladými, toho čeká až zítra, ale přivítal ho prezident, také diplomati a všechny autority polského státu. Krátké připomnutí tohoto okamžiku nabízíme právě teď. Navštěvuji vůbec poprvé středovýchodní Evropu a jsem rád, že mohu začít od Polska, které počítá mezi své syny nezapomenutelného svatého Jana Pavla II., jemuž vděčíme za ideu a za podporu Světových dní mládeže. On rád mluvil o Evropě, která dýchá svými dvěma plícemi, což je sen nového evropského humanismu a je sicen kreativním a harmonickým dechem obou těchto plící a společnou civilizací, jejíž kořeny nejpevněji tkví v křesťanství. Polský národ se vyznačuje pamětí. Vždy mě ohromoval u Jana Pavla II. Výrazný smysl pro dějiny. Když mluvil o národech, vycházel z jejich dějin, aby vynikly poklady jejich lidství a duchovnosti. Vědomí vlastní totožnosti, nezatížené komplexy nadřazenosti, je nezbytné pro organizaci národního společenství na základech jeho lidského, sociálního, politického, ekonomického a náboženského bohatství. Podněcuje tak vznik společnosti a kultury, které uchovávají věrnost tradici a zároveň se otevírají obnově a budoucnosti. V této perspektivě jste v nedávné době slavili 1050. výročí křtu Polska. Byl to jistě silný okamžik národní jednoty, který potvrdil, že svornost, byť v názorové různosti, je bezpečnou cestou k dosažení obecného dobra celého polského národa. To byla první slova papeže Františka na polské půdě. Těch slov z jeho úst padne určitě ještě mnoho a doufejme a modleme se také, aby padla na úrodnou půdu. Slovy také ale provází český národní program YouTuber, který si říká Kešu. A jemu to slovo teď předávám. Kdo tam je? Tady vlk. Kešu, Bůh ti posílá vzkaz. Posílal ho po holubovi a ten se někde ztratil. A tak ho nesu já. Děkuju. Přijímat cizince.
No? Chtěl to zvíře. To byl vlk. Otec vlk. Měl pro mě nějakou prácičku. Jo, prácičku. No. Přímo. Odkud jsi? Z Brna. Z Brna. To je cizina. To je daleká cizina. Už tady v našem krakovském studiu v Českém národním centru mám toho vlka, otce kardinála Miroslava Vlka. Hezký večer. Dobrý večer. Otče kardinále, jak jste k tomu přišel, že jste se stal aktérem takovou tomto vtipném videu od Kešua? Tak pozvali mě, protože moje jméno mě k tomu doporučovalo a ještě jméno toho biskupa nového, Holub, no tak to dali takhle dohromady, aby byla trošku legrace a aby si mládež uvědomila, že biskupská konference jeden čas byla takovou zoologickou zahradou, protože nás asi 5 bylo se zvířecími jmény. A to moje jméno, to často nejen tady při této příležitosti, ale jindy, byl jsem jednou v Miláně a tam v 90. roce a tam novináři se nemohli s tím jménem prostě smířit, protože to byly 3 souhlásky a oni to nedovedli vyslovit. A tak já jsem jim říkal, pánové, těhle starosti nechte, ale uvědomte si, že Bůh má smysl pro humor. On nechal jmenovat vlka pastýřem. Jo. No a novináři se smáli a bylo to vyřešeno. No ale tady byl Hrdlička, Cigrle, jo, Liška byl. Takže opravdu to byla taková takový trochu zvěřinec. Já myslím, že to bylo opravdu osvěžující, že jste i právě do tohoto videa šel. V roce 1991 na Světových dnech mládeže v Čenstochově, vy jste už jako biskup tehdy figuroval, provázel jste naše mladé české poutníky. Jak na to vzpomínáte? Bylo to před 25 lety? Tak vzpomínám na to velmi rád, protože předtím v komunismu jsme se nemohli účastnit takovýchto velkých setkáních a takže vzpomínám, že to na mě velmi zapůsobilo, to množství mladých lidí, kteří se tam pohybovali a potom já jsem byl poprvé v Čenstochově a tam jsem viděl tu polskou zbožnost. Takže tyhle ty 2 prvky, jednak to množství mladých lidí pohromadě, radostných a potom jaksi toto tak veliké poutní místo polské. Otče kardinále, tehdy se vlastně v Čenstochově začala tak trochu psát i historie naší teď už televize, tehdy to bylo Telepáče. Začalo se tam psát mnoho zajímavých příběhů a také se od té doby už hodně posunul taky program Světových dnů mládeže. Jak to vnímáte s tím čtvrtstoletým odstupem, jak se změnily Světové dny? Samozřejmě já nejsem odborník, abych to jaksi tak průběžně sledoval a dovedl posoudit, ale já vidím, že se ty Světové dny mládeže stávají stále více mezinárodní a celosvětové a že také roste počet těch, kteří se na těch dnech jaksi účastní. A myslím si, že stále sílí taková reprezentace církve právě těmito dny.
poněvadž jsou to největší shromáždění nejen mladých lidí, ale vůbec v církvi. Já si vzpomínám, když jsem měl na Manile, a tam byl Jan Pavel II. A tam neměli takový velký prostor, jako bývá obvykle stadiony a parky a tak. A tam byli ti účastníci hodně rozsetí v těch ulickách přilehlých. Ale americká vojenská helikoptéra odhadla na 5 milionů lidí. To bylo pro mě největší setkání lidí vůbec pohromadě. A bylo to zrovna setkání církevní. A já si uvědomuji, že církev tady těmito shromážděními velmi reprezentuje prostě sama sebe. Jo. Že to není, jak nám tady namlouvají pro staré babičky to křesťanství a ta víra, ale že jak je poslední dokument Kongregace pro nauku víry Juve Nescit Ecclesia, církev mládne. Jo. Takže k tomuto dokumentu ty Světové dny mládeže jsou velikou dokumentací. A žádná jiná instituce ve světě nemá takováto setkání. Takže je třeba, abychom si to my uvědomovali a abychom na to byli hrdi a abychom z toho měli radost. Přesně jak říkáte, abychom byli hrdi na to, že můžeme být součástí něčeho tak velkého a nádherného. Teď mě to nedá se nezeptat také na to, že události posledních měsíců, let se možná vyhrocují téměř denně, se stává nějaká tragická událost. Jak reagujete na toto i třeba v souvislosti s tím, že právě snad největší setkání obrovského množství věřících lidí probíhá teď? Já jsem byl na přelomu minulého a tohoto měsíce v Mnichově, kde bylo veliké setkání Společně pro Evropu. A bylo to po Brexitu a na takovým tom temném pozadí těch diskuzí o Evropě a tak dále. Tam bylo setkání různých církví, myslím 37 církví tam bylo, které spolupracují pro vnesení duchovního základu do Evropy. Takže na evropské rovině se diskutuje, jestli ano, zůstat, nezůstat a takovéto věci, kdežto křesťani a v Mnichově ta poslední odpoledne v sobotu, tam bylo na náměstí Stachus zhruba 25 tisíc lidí. A byli tam mladí lidé, kteří říkali své zkušenosti s evangeliem, jak ho žijí a jak ho vnášejí do společnosti. Takže tohle to pro mě bylo úžasný zážitek, když jsem si uvědomoval, že Evropa, politici a že diskutují, jo, kdežto církev a církve, a bylo tam prostě ekumenické setkání. A mladí lidé ti dělají. Tady se něco dělá pozitivního, potřebného pro Evropu a budují se základy. Takže tady tohle to je moje reakce. Domnívám se, že tahle ta práce budovat ty duchovní základy Evropy, to je lék, a to je perspektiva, jak reagovat na všechny ty vraždy a střílení. Poněvadž je vidět, že lidé si neváží té základní hodnoty, kterou člověk v ruce má, to znamená života. A tím, jak si usilovněji, tím více je zapotřebí pro Evropu pracovat, a my, křesťané, musíme pro Evropu pracovat. Máš perspektiva je opravdu v tom křesťanském přínosu.
Evropa má křesťanské kořeny, to víme, ale dnes je zapotřebí tyto kořeny oživovat, obnovovat a tyto hodnoty znovu do Evropy vnášet, protože je vidět, že perspektiva pro Evropu je jedině v těchto duchovních, v tom duchovním základu. Jinak to půjde, když to řeknu, mládež jistě tomu porozumí, jinak to půjde do pekel. Děkuji za vaše slova. Dělat a budovat, to je výzva pro nás všechny a věřím, že tedy nejenom pro nás mladé, ale pro všechny. Jaký byste na závěr našeho rozhovoru, jaký vzkaz byste měl pro naše diváky, otče kardinále? Buďte věrní televizi Noé. Děkujeme. Ale to říkám vědomně, nejen jako slogan. Já jsem byl kdysi členem také Papežské rady pro média několik let jako kardinál a tam jsem jim jednou vykládal těm účastníkům, jaké prostě duchovní a církevní média u nás máme. Mluvil jsem o televizi Noé, že televize nežije z reklamy a tak dále. A oni se divili. Nechtěli věřit, že tak malý národ, který vyšel z komunismu, že prostě takovýmto způsobem, takže věřícím a posluchačům a divákům bych chtěl opravdu říct, buďte věrní televizi Noé, protože ta vám pomáhá pohybovat se nebo být prostě v té duchovní sféře, která v církvi je. Jo? A pomáhá, já sám se dívám také ne pravidelně, ale občas na té vizi a vím, že velice, velice to slouží církvi. Děkuji vám, otče kardinále, za povzbuzení. Děkuji i za všechny zaměstnance televize Noé, které rozhodně, věřím, že vaše slova potěšily. Přeju mnoho zdaru ve vaší práci, držím vám palce. Díky moc. A modlím se. Díky moc, to je moc důležité. My vám děkujeme za váš čas, přejeme taky i za všechny ostatní, kteří tady jsou v našem štábu, pěkný zbytek těchto světových dnů mládeže. A pro tento okamžik se loučím, takže přeji hezký večer. Já přeju všem hezký večer a hezké dny další z televizí Noé. Milí diváci, dnešní slovo na den pro naše mladé, ale zaznělo v rámci mše, kterou jsme přinášeli živě, takže to bylo slovo pro nás všechny. Znělo, jdi a už nehřeš. Mladí poutníci vyšli do Lagevníku na toto poutní místo a šli cestou od jedné svaté brány ke druhé. A přitom byli i naše kolegové Drahomíra Fridrichová a Martin Němec, natáčeli tam a my se teď pojďme podívat, co se jim podařilo zachytit. Mezi poutníky nejsou samozřejmě jenom Češi, ale jsou to taky třeba Američané. Jednoho z nich se zeptáme. Hi, can you introduce yourself? Where are you from exactly? What's your name? Sure, my name is Jesus Puentes. I'm come from the Diocese of San Bernardino in California, USA. Okay, takže chlapec pochází z Kalifornie ve Spojených státech amerických. How was your program today? So today we started off visiting the Sanctuary of Divine Mercy over there with the sisters are. And kind of just venerating the image of Divine Mercy, and then we celebrated Mass over here at the sanctuary, right next to it, as well. Dnes dopoledne přišli právě do baziliky Božího milosrdenství, slavili tam také mši svatou a adorovali před obrazem Božího milosrdenství a samozřejmě si užívali atmosféru tady. How do you feel about today pilgrimage? Is there a space for thinking about pilgrimage as the pilgrimage should be? It's been difficult for our group in particular because we've been one thing after another because there's so many things to see over here. It's been difficult to process everything, but I've tried to make some time by myself at least at night or in the morning or when I find a holy spot, just like quiet down and think about things. So as a group, no, that hasn't been a whole lot of time. I've had to kind of force myself to be able to do it individually. Ptal jsem se, jestli je vůbec možné se tady sklidnit při tom programu, kdy jedna akce následuje druhou, ale podle něho je to tady možné a samozřejmě si člověk musí najít čas trošku sklidnit a zpracovat ty dojmy, které tu jsou. Dnes ráno na to měl trošku času jako skupina, tam je to trošku složitější, protože se musí posouvat z místa na místo. Okay, what do you think about the church? It's actually a relatively young church. Can you compare this church with the churches in California? Uh,
it's fairly close to what we have over there. The difference here mainly is just the fact that this is the place of origin of the image of the Divine Mercy. We don't have that over there, you know, but architectural wise, it's different, yes, but it's similar to some of our cathedrals and some of the more modern buildings that we have over there. Ptala jsem se na to, jestli jsou kostely v Kalifornii podobné tomu, který vidíme za námi tady Centru Božího milosrdenství. V podstatě je to dost podobné, ty, které jsou moderní, i katedrály jsou opravdu vystavené v podobném stylu, samozřejmě nemají obraz Božího milosrdenství, který tady má původ. With Krakow, there's a really exactly the most mostly linked to persons like Faustina Kowalska and John Paul II. Would these two people or the whole Divine Mercy system, what does it mean for you? Well, for me in particular, I've had a devotion to the Divine Mercy for quite some time, and it's been something that I didn't really ever think I would actually come and see this image of Divine Mercy here. So for me, it was like, yes, I'm all happy to come see it. So I mean, whereas I don't know a whole lot about the lives of these saints, the things that Jesus revealed to them and that they left behind for us, it's made an impact in my life personally, in my spiritual growth, in my family, in our lives. Takže je to samozřejmě prostor pro to, aby člověk zažil také setkání s těmi osobnostmi, s místem, které jsou spojené s Krakovem, to je Faustína Kowalská a Jan Pavel II. Především říká právě poutník z Ameriky, že je velmi, nebo byl oddaný Božímu milosrdenství a bylo pro něj obrovským zážitkem to, že mohl spatřit obraz Božího milosrdenství na vlastní oči a je to samozřejmě také příležitost pro to, aby přenášel tady tuto svou zkušenost dál i do své rodiny a podobně. Is there something you really want to experience during the last days of the World Youth Day? And maybe is there some prayer from your side during this World Youth Day, what do you really want to ask God? Well, for me in particular, I think it'd be the unity within our diocese in particular. I want for our group to go back to the United States feeling more like a family and being more enlightened and encouraged and on fire with the faith and the things that we received here. That's what I would think like. Tak především je to, aby ptala jsem se na otázku, jestli pro něj je důležité, aby tady byla, co si nejvíc sebou může přinést a je to právě to, že může prožívat společenství v rámci diecézí a to si může přinést i zpět do svého domova to, že všichni věřící té diecéze jsou jedna rodina. Two flags, actually, Italy and yes, France. What's the reason? The reason is because I live in Italy. I live near Peschiera, but I am French. And I came with young people. They come from Roma. My English is not very good, but I am here because I want just to say thank you for the Pope John Paul II, because for me he was really a beautiful father. And I am French, you know, and I think John Paul said something very important. He said, don't worry, yes, he said like that. And you know, it's not easy in my country, but John Paul's really, he has reason. We don't worry because God is with us and we have to continue to witness in this world the love, the peace, and here it is a beautiful example with the youth. Otázka zněla na to, proč poutník drží obě vlajky, nejen tedy italskou, ale taky francouzskou. Je totiž původem Francouz, žije teď v Itálii. Mluvili jsme taky o tom, že velmi důležitý je Jan Pavel II. Pro něj a podle něj taky pro celou Francii, protože v těchto dnech, kdy se ve Francii děje velké množství teroristických útoků a dalších nepokojů, tak je důležité držet se toho hesla Jana Pavla II. Nebojte se, a to přesně chce tady dosvědčovat to, že jsou lidé, kteří se nebojí a mají víru v Boha a líbí se mu tady. Have you enjoyed the World Youth Day overall? If I am enjoy of this today, yes, it's for me. It's yes, I am enjoyed because we are all the world is present here, and for me it was really present to come in Poland. You say, because I have friend, Polish friend. And so for me, it's beautiful anyway. I am very happy. So
Giovanni, Paolo. You are beautiful. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Ptala jsem se taky, jak si užívá celosvětové setkání mládeže a říká, že to je důležité, že se tady setkávají všechny národy světa. A je taky z Polska, tady do Polska přijel i kvůli tomu, že tady má přítele. Nakonec tady skandoval jméno Jan Pavel II. Svatý, dnes už svatý Jan Pavel II. Okay, thank you very much. Milí diváci, tak to byl příspěvek našeho zpravodajského týmu z Lagevníku. A pro tuto chvíli už se s vámi pomalu rozloučím. Vyřizuju pozdravy od všech členů štábu televize NOE, který je tady v Krakově. A samozřejmě k těmto pozdravům se připojují i pozdravy účastníků. Takže teď zvu k obrazovkám speciálně všechny rodiče, babičky, dědečky, sourozence našich českých mladých poutníků, kteří jsou teď tady v Krakově, protože dnes jsme natáčeli další pozdravy. Takže zdravíme a budeme se těšit zase později na viděnou. Ahoj Veřovice, zdravím vás všechny. Chci vám všem pozdravit a chci vám všem říct, že se tady strašně bavíme, že tady všechno užíváme a že všechny utrapí, že v tom máme potěšení a chci vám všem poděkovat, že jste nás podporovali, že jste se nám sem dostali. Hlavně zdravíme Klárku, která chudák s náma nemohla je teda. Takže ahoj Kláry. No a budeme se na vás těšit, doma mám vám co vykládat. Veřovice! Veřovice! Ahoj! Z Krakova zdraví do farností Luka nad Jihlavou, Vysoké Studnice a Kněžice, parta mladých. Ahoj! Ahoj! A přidáváme jedno speciální přání. Já bych chtěla extra popřát naší mamince ke včerejšímu svátku. Všechno nejlepší! Zdravíme Českobudějovickou diecézi z Krakova, zvláště pak Písek, Strakonice a Budějovice! Budeme na Noe. Štemberská mládež zdraví všechny farníky, kněze a hlavně našeho otce děkana Svatopluka Pavlicu. Štemberk žije Krakovem! Zdravíme z Krakova Hodonín, Buštěhrad, Dolní Bojanovice a tatínku. Všechno nejlepší! Ahoj, já jsem Monča, zdravíme vás z Krakova, ze setkání mládeže. Chtěli bychom vám, jakože máme se tady dobře, zdravím všechny z Dubu nad Moravou, zvláště otce Jana Korneka. A máme se tady super, tady skvělá zábava a máme vás všechny rádi. Tak ahoj, já jsem Karolína, zdravím vás tady z Krakova a zdravím zvláště Bílovec, Prahu a Valašské Meziříčí a máme se tady úžasně, program je skvělý a všude tady cítit Boží milosrdenství. Ahoj všichni! Ahoj všichni! Ahoj! Zdravím! Zdravíme všechny z Českých Budějovic a Českého Krumlova a hlavně jedničku a dvacítku z Buděj, skauty! Čau, já jsem František, zdravím všechny ze Šumperka, zdravím hlavně svoji maminku a svoji milovanou, svoji nejlepší sestru, jedinou. A už se moc těším, až přijede ten hlavní František a seženu mám od něj podpis, jestli to půjde. Tak jo, čau. A taky Šumperáky zdravím všechny. Čauec. Zdravíme Vrahovice, Koválovice Osvíčany, ahoj. Kralice Nahané, ahoj. Kostelec Nahané, ahoj. Brodek u Prostějova, ahoj. No prostě, Prostějov! A ještě jedno malé speciální přáníčko pro moji maminku a sestřičku ke včerejšímu svátku. Všechno nejlepší. Tak ahoj, já zdravím z Krakova, z Českého centra. Je to tady úplně super a hlavně bych chtěl pozdravit svou kmotřenku do Valče. Ahoj. Pražáci zdraví z Polska. Hej! Hey! Pošilov, Harožná a spol zdraví z Krakova. Maminky, tatínky, sestřičky, bratříčky, babičky, dědečky, tetičky a strýce, sestřenice a bratrance, neteře, synovce, vlastnice, vlastníky, kočičky a pejsky a všechny ostatní farníky. Češ!
Tak to byly pozdravy, které z Krakova putují do České republiky. Všichni adresáti, věřím, slyšeli a radují se z nich. Mně už nezbývá, než na závěr dnešního studia vylosovat jednoho z vás, kterému pošleme knihu Thierryho Bizota Anonymní katolík. Bude to jeden z vás, který odpověděl na otázku, kolikátých světových dnů mládeže se během svého pontifikátu účastní papež František. Odpověděli jste správně, pokud jste odpověděli, že druhých. První byli v Riu a teď jsou druhé v Krakově. Takže vidívám se, losuji a vytáhla jsem lísteček s číslem 723157023. Gratulujeme, vyhledáme si, oslovíme vás, poprosíme vás o adresu a pošleme vám knížku. A to už je z dnešního studia Krakov všechno. Těšíme se na vás zase zítra. Studio Krakov začíná vysílat od 9:30 dopoledne a potom vám také budeme nabízet už přenosy z programu svatého otce Františka, ale také z Českého národního centra. Mějte se krásně, dobrou noc.